Máme den před odjezdem. Zítra jedeme do Chorvatska. Jdeme se nachystat. Jak se těšíte? Já moc velmi. Extrémně. Extrémně. Cesta bude výživná. A já už jsem to policajti. Kamarádi. Maďarsko to policajti. No, my jsme ready? A tři Samozřejmě. policajti Maďarskou Balatonu. Jo. Krásných 7,5 hodiny s váma vzadu. Já nic. Ani soudnost. České koruny. Já jsem si nerozměnil ani euro. Ani 50 centa. ani tu kunu. Budu věřit, že mi všechno vyjde. Já taky. A pokud mě tam nepustí na hájezu, tak nemám jestli jim to věřit do předplatu. Jak se cítíš? Výborně, jsme v nějaké prdeli zvané Maďarsko. Chcem utratit pár forintů a... Jedu. Vůbec jako normálně. Co? Krápla, jako takhle zlomený, jak to má dělat, jako. Nechrápat. Dělo v hlavu. Ale budu krápat. Prostě když mám, jako, musím mít drobně hlavu, když mám takhle, nebo takhle krápu, hned. Musíš tak, jak se roztahují ty nosní dírky. To nějaké v reklamě jsem to viděl. Strašně přepálené, jsem 160 Ty vole, za 2 kila? Pečivo za 2 kila. Jdeme pro loot. Ty kokos. Slaně, to už si dáme hrozně prcnulo ten grill. Já si to vezmu. Ber. A mají naloženou. Čím nám to? Ty vole. Ty vole. To je výborná. Když to bude zase prdele dole. Ty ale plzdíčky, za kolik mají? Vaše plzdíčka. Za 5 kilo skoro. Zima už zimě. Zima jak v zimě. Že za 2000 nekup to, ale lepší. Mac One. Plánuješ asi pít podle toho? No ale tady jenom, to je to Pil si. Ty vole, další nápoj bohů. To ještě existuje. Born. Pil si. Tak my už máme po 7hodinové cestě, kdy jsme jeli ze Zlína. Už jsme konečně na místě, už jsme zakempování kompletně nachystaní tady. Čeká nás hodně studená noc, kdy má být okolo 5 stupňů v noci. Kluci tady mají i topení. Máme tady grill, čeká nás to, bude to velmi zajímavé. Zítra v 9 hodin nám startuje první RZ. Budeme se to tady dívat, vybrali jsme místo, které jsme si našli na onboardech. Bude to úsek, který jsme asi z celého průjezdu nám přišel nejlepší, nejzajímavější. Uvidíme, jak to bude ve skutečnosti. Nabíjí se to nebo ne? Ještě vycházelo z opice. No ale s tím nedívej. Ty vole, vyvlo, nezhod nám tady. Dostat srdíčku. Když se dáš to a pak nahoru dáš ten měsíc. Dopadne, ale vole. Stávej. To můj stávej do práce, že? To je voda z parku, je lepší, rychlejší. Toto jako dno se trošku kurva. Pojďme se podívat, kde to vlastně stojíme a jak to tady vůbec vypadá. S tím, že našli jsme si tady místo, které jsme našli při projíždění RZy. Je to vlastně přes horizont a tady tak mírně doleva. Jezdí se převážně tady vnitřkem, kdy to jezdí velmi narovnaně. A když se tady půjdeme podívat hned do té pravé, co je. Tak takhle jezdí normálně auta a auta, které jedou rally, tak jsou přímo tady na vnitřku té stopy.
To, co je tady hodně zajímavé a nevšední, tak je samozřejmě tady ten kat, který se jezdí tady. Tady se mlátí auta. Tady mlátí auta, tady jde i vidět ty čáry, jak se tady škrtly. Jezdí se to tady narovnaně tím, že tady jdou 120, 130. Tak to auto se tady nazvedává. A tady jdou i vidět brzdné body. Jezdí se primárně narovno. Někteří jezdci vylétávají už na tuhle stranu. A takhle to vypadá. A tady je ten spot, ze kterého bude to video, jak to vlastně vypadá. Tady jsme byli schovaní, jsme takový křováci vždycky na rally. To, co jsme měli největší obavu, že tady bude zima neskutečná, tak jsme tady ve finále v tričku, opalujeme se. Na zítra nám hlásí teda počasí, že má být zhruba 10 stupňů, což nevypadá úplně ideálně, ale uvidíme, nějak se s tím poperem. Tady si někteří dopřávají odpočinek v prvním průjezdu. Všichni měli tak 4-5 hodin spánku, takže se vůbec tomu nedivím. Já jsem samozřejmě si taky lehl a čekáme další 3-4 hodiny na další průjezd. Vyvla ten si tady taky určitě spinkal. Ten byl zrovna první, co to otevřel. Škáris? Ty budeš podle mě úplně spálený hlavně. Na pravé straně. Tak. To ukáže večer, no. No, předek máš tak. Čeká nás noc -1 ve stanu, v termu, v čepici, na krčníku, s termoforem. Tohle nebude moc hezké. Ne, jako nechodí tam normálně. Je už to nebude. Nepiju, já musím vypadat, že nepiju, vole, mi mají vrať. Tak dneska poslední večer. Ano. Jak se dneska máme? Máme si výborně, RZ byla skvělá, našli jsme si topový plácek. Měli jsme tam z jedné strany Maďary, z druhé strany Poláky. Už jenom to vypovídá o tom, jak to vypadalo. To byl stejný národ. Ne. Poláci byli vtipnější. Poláci byli v pohodě, ti se s náma kamarádili, ale Maďaři ti se zhulákali a pak už vůbec nic nevnímali. Dali tovární nastavení. Přímo. No a vypadalo to tam tak, že k nám byla rovinečka, také rychlé síčko. Piču, zrychli, jak mám zrychlit, vole. Chlapci to tam barali.